Poslední dubnový víkend v Hradci Králové patřil opět milovníkům běhu. V Hradci Králové už začíná být tradicí, že se město připojuje k seriálu běžeckých závodů Night Run. To, že bude velký zájem, se dalo očekávat už podle zájmu o minulý ročník, ale velká účast pořadatele opravdu příjemně překvapila. Ta výjimečnost, která nás velmi těší, je počet účastníků, který se přiblížil vlastně těsně pod 1500 závodníků, jsme tady dneska měli, a to je pro nás velká odměna a radost zároveň. Hradci Králové se Night Run konal už po páté a v seriálu národních závodů je druhým závodem v tomto roce po Ostravě. Na startu se objevili zkušení sportovci, mezi soutěžícími však byly i rodiny s dětmi. Celá akce nebyla ale jen o běhu, podvečer probíhala například i odborně vedená rozcvička. Co je pro nás možná úplně snad to nejdůležitější, aby běhali úplně všichni, celá rodina. Pak samozřejmě jsou tady sportovci, kteří se jdou zaběhat a trénují na závody, ale obecně se dá říct, že vlastně nám jde o v podstatě zdravý pohyb celých rodin, a to mám pocit, že tenhle projekt naplňuje. Na akci nechyběly ani známé tváře. Člověk má představu, že europoslanec pořád sedí. Právě kvůli tomu, aby jsme byli tolik tlustí, tak je potřeba, aby jsme trošku běhali a něco dělali, a já si tím vždycky vyčistím hlavu. Letos se ujal role startéra legendární 90-letý běžec Jiří Soukup, který se ještě v minulém roce závodu i sám zúčastnil. Hned po startu závodu na 5 kilometrů se do čela prosadil 20-letý Adam Růžička z Atletiky Hvězdy Pardubice. Nasadil tempo pod 3 minuty na kilometr a zanedlouho se ocitl na špičce zcela osamocen. Mezi ženami byla nejrychlejší Barbora Kopřivová, reprezentující TJ Sokol Příznotice, a v čase 22.04 zvítězila. Na trati s dvojnásobnou vzdáleností se hned zpočátku prosadil pozdější vítěz, veslař Milan Viktora. Dneska se běžely parádní časy, vítěz běžel čas 34,5 minuty na 10 kilometrech, to je prostě úplně parádní výkon a jsme spokojení, ale spíš než o tyhle ty jakoby velký výkony nebo ty časy, nám jde o vlastně všechny, aby běhali od dětí, vlastně počínají dětským závodem přes rodinný běh až vlastně k těm finálovým závodům. Nesportuje se jen pro radost, i letos se běhal charitativní Avon běh. Každý ze závodníků v něm přispívá svým startovným na konto Avon boje proti rakovině prsu. Další ze série akcí, třetí závod letošního roku, se poběží poprvé 12. května v Liberci.